Můžeme dát zahřát herce. O kurňa. Je tam motor, ale neměl tam být motor. To je se, jak už to tady kreslí. Tak to dělá každý. Tak tiše, prosím. Pan Martin z Unhošti si právě nechává vyměnit šestiválcový motor za motor ze sekačky. Proč, pane Martine? Nižší výkon, nižší povinné ručení. A co si o to myslí agent s povolením srovnávat? Víte, že na Klik.cz seženete levné povinné ručení i na šestiválec? Dobrý. Poprosíme kopr. Za to klapne? Tak to klapne. Můžete tak ušetřit tisíce korun každý rok. Klik.cz. To je hezký. Tak ještě dáme po třetí a pak jdem dál. Herci, poprosím do šatny. Všichni ostatní připravovat zahrádku. No. Tak jdem na to. Pan Řeho z Řevničova se přidal k řadě motoristů, kteří proměnili svá auta na záhony. To víte, povinný ručení bylo moc drahý, tak jsem se dal na rovinný pučení. Rovinné pučení. No, rovinný pučení. Stop. Hezký. Bude to luxusní. A akce. Jestli nechcete mít z auta truhlík, stačí na Klik.cz vybrat nejlepší nabídku a online uzavřít smlouvu. Na povinném ručení tak můžete ušetřit tisíce korun každý rok. Klik.cz. Tak proč to dělat jinak? Záběr hotov, uklízíme, přesouváme se do baseu, kde děláme tu operaci. Pan Vladimíre ze Semic si právě nechává vrtat koleno. Proč, pane Vladimíre? No, abych měl na povinný ručení. Agent s povolením srovnávat. Víte, že na Klik.cz seženete nejlevnější povinné ručení i bez mučení. No, ale dělej všichni. Stop. No jo. Ano, protože na Klik.cz se nemusíte v ničem vrtat. Zadáte pár údajů, vyberete nejlepší nabídku a online uzavřete smlouvu. Můžete tak ušetřit tisíce korun každý rok. Je to zdarma. Zdarma? Klik.cz, tak proč to dělat jinak? Moc si to ocením. Záběr hotov, máme hotovo.